Dobrý den, je tady rozpálená neděle a David a Kuba. Ahoj, ahoj Davide. No a samozřejmě týden živě, takže dnes to bude zase o tématech týkajících se počítačů, internetu a tak podobně. A nemám tě teď tady náhodou, protože ty už máš ve svém iPhoneu nastartován Apple Music, jo? Tak se to jmenuje. Jmenuje se to tak, ale v iPhoneu ho nemám. Nemáš, tak ho máš v Macu, nebo prostě to už používáš, novou hudební službu od Apple, tak nám o tom něco povíš, jak moc tedy se Apple daří dohánět konkurenci. No a potom Kubu vystřídáme za Kubu, za jiného Kubu, no a dáme si ještě témátko o AMD. Tak tady máme konečně Apple Music, tedy streamovací hudební službu od Apple, a ty nám povíš, o čem to je. V čem je to tedy jiné než třeba Spotify nebo Google Music naplno a všechny ty ostatní věci? Je to jednoduché, je to od Apple. Aha, takže tím pádem je to naleštěné, skvěle to vypadá, neumí to nic moc jiného, ale je to dražší. Je to v evropském předplatném to vychází úplně stejně jak Spotify. No. 5,99 euro, takže cena je jako fair, myslím tím si. Tím pádem jednu z charakteristických vlastností produktů Apple bychom mohli tím pádem odstranit. No. Tak. A hodně zajímavě vychází i rodinné předplatné, kam můžeš naházet pět svých kamarádů. No. Pět vás může být dohromady v téhle skupince. A tu cenu v eurech teďka nevím. Ale co mě překvapilo, když tu službu ukazovali, tak říkali, že bude ve státech stát 9,99 dolarů. Očekával jsem, že udělají přepočet dolara rovná se euro, a oni ne. Očividně jako tady, co se tohoto týče, tak slevnili. No, cenově to vychází na stejnou se Spotify. Je fakt, že oni přichází hodně pozdě na ten trh, už je přeplněný, a kdyby přišli ještě s dražší službou, tak myslím, že nemají vůbec motivaci pro ty uživatele k tomu, aby přicházeli. To už by fakt bylo jenom čistě o té značce, o tom, že teda chceš mít teda ten software i tu službu od Apple, ale v podstatě nemáš jiný racionální důvod. Nebo je tam třeba z hlediska funkcí něco navíc, co tě třeba oproti Spotify přilákalo k Apple Music, nebo... Já si myslím, že Apple Music má úplně jiné, má kouzlo v něčem úplně jiném. A to? Představ si, že jsou miliony a miliony lidí s iOS zařízeníma, přiletí update na iOS 8.4 a oni můžou 3 měsíce poslouchat zadarmo. Jo. Je super, že se automaticky všichni podepíšou po to, že mu po vypršení těch 3 měsíců budou platit těch 5,99, protože je to normální subscription, to je jedna věc, takže ti, co mají předplatné na 3 měsíce, tak ten 4. měsíc to buď zrušit, nebo se smířit s tím, že prostě zmizí 6 euro z účtu. A druhá věc je, každý iPhone má napojené Apple ID a každé Apple ID má napojenou kreditku a ta aplikace je přímo systémová. Jo. Člověk nemusí nic stahovat, někde se registrovat, 3 klikama jsi prostě subscriber a posloucháš vypadá... všechno. To je právě ta ohromná, to je právě ohromný benefit versus to, když musíš instalovat... Jako benefit pro Apple. Ano. Nemusíš instalovat aplikaci třetí strany, registrovat se někde, zadávat kartu a tak dále. Prostě takže to. Je to o 10 kliknutí míň a o 1 zadávání karty míň. Tohle si myslím, že může být Apple hodně silný, že během krátké doby nabere ohromné množství platících uživatelů. To určitě, tohle to samotného mě trošku překvapilo, i když nemělo by, protože přesně tohle je filozofie Apple dát ty svoje věci v podstatě lidem co nejsnadněji a bez překážek, takže tohle to evidentně splňuje tuhletu filozofii. No a z hlediska tedy těch funkcí, tak řekněme, že teda k lidem se to teda evidentně nějak dostane, asi k nemalé části jsem opravdu zvědavý po tom uplynutí 3 měsíců. Jak kolik lidí reálně zůstane jako odběratele? Čísla, jestli se tím Apple vůbec pochlubí, ale třeba někdy jo. Tak jak to tedy je třeba s těma funkcemi? Víme, že třeba Google Music je třeba oproti Spotify dobrý v tom, že si tam můžeš uploadnout vlastní hudební knihovnu a máš to tam rozdělený a zařazené do vlastní knihovny do Spotify. To myslím nejde vůbec do Deezeru, nebo jde, ale jenom lokálně. Do Deezeru to můžeš udělat po jednotlivých skladbách. Jak je to třeba v Apple Music a vlastní knihovnou? Můžeš to nějak doplňovat? Kombinovat s iTunes? V momentě, kdy máš vlastní knihovnu v iTunes, tak ta ti zůstane a můžeš ji v podstatě libovolně sypat do telefonu. Zajímavé bude, co se opravdu stane s tou službou iTunes Match, kterou předvedli před dvěma lety, protože ta přesně dělala to, že vezme obsah tvé knihovny, nahraje ho
nahrajou do cloudu a v momentě, kdy jde schodu, tak ti dovolí stáhnout tu jejich iTunes kvalitu, tu vyšší, pravděpodobně vyšší než MP3 320 kg za sekundu. Teďka mě zajímá, co udělají s touhle službou, protože jako není v tom ještě úplně jasno. Hmm. Můžeš si předplatit to i to, tím pádem můžeš do toho iTunes, v podstatě do Apple Music dohrávat hudbu přes iTunes Match a tu mít potom rozdistribuovanou po všech svých zařízeních. Jestli se tohle nějak zintegruje, jedno, druhé vytlačí, zruší, přeměnuje, to zatím jasné není. Ale když si zaplatíš 25 euro ročně, můžeš nahrát až, myslím, že posunuli limit na 60 tisíc songů. No, je to tam hrozně moc. Myslím, že měli 20 tisíc. Je to číslo, 20 kde tisíc už to asi bylo původně, no. Řešit. A teď tam myslím je dokonce, že vlastně do toho Apple Music můžeš jako kdyby nahrávat taky vlastní, ne? A to je oddělený od toho, nebo jak to je? Nevíš? Ani nevím. Já mám předplacený i iTunes Match. Jo. Jo, takže mi se to děje automaticky a nevím. Mně se to plete všechno taky v té hlavě, protože ten Apple to má teďka opravdu strašně moc pomíchané, protože má Beats, že jo, vlastně koupené, nebo to je samostatná služba ještě do toho, vlastně vedle toho fungující pořád ještě, on to nezařízl, že jo. To si myslím, že oni ty subscriber jednoduše prostě převedou a být zaříznou, to bych se nedivil, bych se mi to takhle udělal. Pak tedy nové předplatné Apple Music, potom tedy iTunes, kde si můžeš kupovat tohle hudbu jako iTunes. Klasicky, pak iTunes Match a všechno je to dohromady takový jeden nějaký guláš, já nevím. Asi jo, ale myslím si, že v momentě, kdy udělali tu streamovací službu, tak zbytek pomaličku začnou zařezávat. Nebo spíš integrovat do jednoho, ale to má trošku lépe udělané Google, že teda nakoupíš v obchodě, máš to ve své knihovně, ale můžeš to rovnou jako streamovat, že to má jako kdyby v jednom, takže tam se mi to trochu líbí víc, ale myslím, že k tomu stejnému cíli míří Apple. No. Tak ono, když si pustíš Apple Music, tak si to album můžeš nejen poslechnout, ale můžeš ho rovnou i koupit, takže tohle stejně Google. Jo, tady v tomhle rozdíl je opravdu v tom v uploadu vlastní hudby někam ven. No ale jde především o hudbu a jak víme, tak hudba na streamovacích službách bývá docela omezená, občas jsou tam právě takové kapely, které se tam nevyskytují, protože nechtějí dát svoje alba skrz svoje autorská práva právě pro streamovací služby, že jsou tam z nízké výdělky a podobně. Mm-hmm. Takže i když se tam chlubí jak Spotify, tak Google, tak určitě i Apple milionama 20-30 miliony skladeb, tak vždycky tam se naráží na takové typické nějaké příklady, které tam chybí. Co Apple a jeho teďka knihovna streamované hudby? Narážíš tam na slepá místa nebo je tam celkem všechno? Je tam, řekl bych, že to portfolio Google versus Spotify, Deezer a Apple Music jsou na tom hodně podobně. Byť třeba, myslím si, že Apple má daleko větší sílu donutit ty umělce, aby tam jako vystupovali, případně jim přislíbit lepší podmínky. No to víme, jak to bylo před spuštěním. Přesně tak. Že Apple chtěl vlastně ty 3 měsíce zdarma a Taylor Swift si postavila na hlavu. Těm umělcům, kteří by tím pádem nechali svoje písničky zdarma uživatelům. A v podstatě si to vymyslel Apple. Mně to přišlo taky trochu na hlavu postavené a nedivím se těm umělcům, tedy v čele s Taylor Swift, která teda vystoupila veřejně a řekla ne, já svoje album tím pádem nové tam nedám a Apple jako ty nám nebudeš říkat, co budeme dávat zadarmo. Apple to teďka 3 měsíce v podstatě dotuje. Ano, takže to dotuje Apple a peněz má na to dost, takže já si myslím, že to dotovat klidně 5 let. Je to logický, je to jeho služba. Ano, a on chce nalákat tu takže, uživatel. Takže tohleto je myslím v pořádku. No, ale tím pádem jinak jsou tam, odpověděl, tak je tam Taylor, ano, dobře. Abych odpověděl na tvoji otázku, když si dáš vyhledat skladby, nějaké, můžeš jít po nějaké neznámé death metalové kapele, a když si dáš vyhledat tyhle skladby v iTunes Store, kde si je chceš koupit versus iTunes, nebo versus Apple Music, tak tam nenajdeš to stejné. Jo. Jsou často věci, které mají určené jenom k prodeji a do té streamovací služby zatím nejsou zařazené. Myslím, že tam bude, vzhledem k tomu, že tam prostě jsou umělci z celého světa, tak si myslím, že to bude ještě chvilku trvat, než to podomlouvají. Ale myslím si, že mají jednoznačně největší vliv na to, aby ty umělci do téhle služby šli. Jo, protože přece jenom je to Apple, že jo? Oni spustili obchod s digitální hudbou, přesvědčili strašně moc lidí. Myslím si, že tuhle velkou páku mají pořád. No jo, to je teda Apple, ale máme tady i ten Tidal, nebo jak se to má správně vyslovovat.
já vím, že se trošku orientuješ tady v těch službách, co si třeba myslíš o tomhle vůči Apple, tam to vlastně vlastní nebo provozují jako kdyby hudebníci sami. No. Tak přeci jenom myslíš si, že... Myslím, že to může být ten největší kámen úrazu. Jako, že to nebude fungovat, že to právě provozují hudebníci, kteří možná z toho budou chtít vytřískat trošku víc, než kolik jim jako může přislíbit Apple. Víc, než jsou ochotní platit zákazníci, protože možná. Apple prostě to nějak vyváží, respektive nejenom Apple, ale i Spotify ostatní, podle poptávky na trhu, podle toho, jak to je. A nějak nastaví pravidla, které jsou jakž takž akceptovatelné pro druhou stranu. Přesně. Než to tady možná bude chtít rejžovat o to víc, ale nikdo to nebude chtít platit. Do zákulisí nevidím, ale jako myslím si, že takhle nějak by to asi mohlo být. No oni jako, že ten příplatek bude za kvalitu a nabízí ty flaky a podobně, ale myslím si, že tudy cesta opravdu moc nevede. Mě úplně jako nedává smysl poslouchat flek na telefonu. No. Kdyby jako ten telefon stejně i ty nejlepší vlajkové lodě prostě nemají zvukový výstup takový, aby tam člověk na běžných sluchátkách, které, já nevím, hlavně já mám sluchátka třeba za 7000, a když tohle pustím flak a maximální kvalitu ze Spotify, ekvivalent 320 MP3, tak fakt musím mít tu skladbu extrémně naposlouchanou v tiché místnosti, abych poznal, že tady ten činel byl prostě ošizený v té vyšší harmonické. Jo? Takže vzhledem k tomu, že se mobily poslouchají hlavně za pochodu, ve městě, tak si myslím, že jako hnát tu kvalitu někam vysoko nemá smysl. Nehledě na jejich kapacitu, protože si tam potom nahraješ jedno, dvě CDčka a tím přesně to tak. No a nebo při tom streamování, kolik můžeš dát přenes přes mobilní sítě, takže to takže si myslím, že to úplně nemá smysl. Jsme vlastně okleštili tuhle konkurenci a pro Apple to ve finále vypadá docela nadějně, že i když přišel pozdě, má sílu na to, jak ty uživatele získat, že i když nenabízí zas extra nic odlišného, tak přeci jenom má tak nějak jak prostředky, sílu a všechno na to, aby ta jeho služba úspěšná byla. To je možné. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Ještě jedna věc, která je podle mě naprosto zásadní. A to? Spotify má krásnou, jednoduchou, sexy aplikaci pro desktop. A jedno, jestli je to Access, jsou to okna nebo OS10. Ta aplikace je prostě super a extrémně simplý. Pokud chceš poslouchat Apple Music na počítači, musíš stáhnout iTunes. Ohromný, hnusný moloch. Pomalý i na sebe výkonnější Macu, na o Windowsek nemluvím, to je pomsta Apple za to, že nemáš jejich systém. V tom se zorientovat a vyznat, aby to člověk jako byl schopný používat tak efektně jako Spotify, to... A je zase pravda, že co se týče té hudby, tak už převažují ty mobilní zařízení, takže asi nebude zas tak klíčová ta otázka desktopové aplikace. No? Pro mě třeba jo, a pozoruju to i ve svém okolí, že si lidi na desktopu prostě povybírají skladby, je to větší, líp se v tom orientuje, líp se v tom hledá, poskládají si playlisty a jdou od toho. A potom v mobilu prostě on pozaškrkávají, který playlist jsou offline. Jako skladací playlist v telefonu jde to, nicméně když máš myš a klávesnici, rychle si prostě udělat 5-6 playlistů v desktopové aplikaci. Vzhledem k tomu, že to synchronizované všechno. Je to pohodlnější. No. Takže by nakonec iTunes byla ta achillova pata. Si myslím, že ten software by měli prostě, takhle by ho měli vzít, hodit do koše a napsat to úplně celý znovu. Jo, takže... Já mám na něj taky jenom špatné vzpomínky a nesmím je do počítače, ale tak... Třeba se to spraví. No, já ho v Macu musím mít, že jo, protože mě Apple nedává na výběr, ale fakt jako ten software, myslím si, co se týče toho uživatelského komfortu, obzvlášť, když chceš prohledávat obrovskou databázi několika tím milionů skladeb, prostě tak je tak strašně pomalý a hnusný, že to fakt jako... No nic, no. Tak se budeš trápit s iTunes a já si místo tebe pozvu druhého Kubu. No a máme tady Kubu Číška, ahoj. Ahoj. A s ním i tedy to druhé téma, které bude AMD. A možná si říkáte, proč je tady Kuba na hardwareové téma. Ano, já kdy ty jsi měl naposledy AMD, ty? No třeba. Asi v roce 99 nějakou K5. Ale a pak samozřejmě grafiku od Atiny, že jo? To ano, si tím prošel taky každý.
To je prostě klasika, já myslím, že o tom v podstatě se může bavit takhle každý, kdo se trochu zajímá o počítače, protože takový každý aspoň jednou v životě něco od AMDčka nebo od Taty okusil. No a teď to právě vypadá s AMDčkem docela špatně. Zaslechl si takové zkazky? No, zaslechl jsem někdy v roce 2005, že nestíhá na ten Intel a že Intel teda válce AMDčko. Hele, je to teda pro mě trošku deja vu, ale rozveď ty myšlenky. Ano, oni AMD teďka jsou na tom, řekněme, ještě daleko hůře než tedy v roce 2005, protože to bylo ještě docela zlaté období. V roce 2006 kupovali ATI, tedy výrobce grafik, a tenkrát za to dali 5,4 miliardy dolarů. No a teď máme tedy rok 2015, 9 let poté, a firma je ohodnocena na 1,8 nebo prostě necelé 2 miliardy dolarů. Včetně ATI. No, včetně všeho. Nevidíte, tak tady máte fakt, že chodíte na základní školu a měli jste matematiku, tak jak se říká, že něco se blíží limitně nule, ale nikdy tuto nulu nepřekročí, tak tady já mám pocit, že AMD je první, který dokázali překročit a prolomit i tu nulu. Ale to ne, no prostě něco nakoupili, ale nedařilo se, takže ta hodnota firmy rapidně klesá. Všechno to v podstatě visí na tom, že se nedaří v čipech, kde tedy AMDčko silně válcuje Intel, a teďka dle aktuálních statistik IDC, no aktuálních, oni jsou z konce roku 2014, teďka už máme zase další půl rok, ale to bylo, zkus hádat, kolik mělo AMDčko v notebookích na konci roku 2014. Notebookích. Konci roku... No to já řeknu ještě nejspíš menší číslo, takže mě budete opravovat, ale všichni. No je to pod 10%. No já jsem chtěl říct 10%. No vidíš to, no krásně se strefil. No. A samozřejmě to pořád takhle klesá. Ono taky jako co tam do těch notebooků rvát, a já vím, že třeba HPčko tam dává čipy a podobně, ale zase co slyšíme od HPčka, ono se to neprodává, že jo? Tak já se zase jako nedivím, že to potom ostatní výrobci tam nedávají. V desktopech to bylo něco lepší, tam 18%, ale... tak jako jo, v desktopech tam se to ještě jakž takž nějaký ten procák najít dá. No. Servery tam asi nemáš, poněvadž... Servery ne, ale... Svého času, jak sledujeme třeba žebříček TOP 500, těch nejvýkonnějších superpočítačů, tak tam se Opterony od AMDčka držely vždycky, samozřejmě mnohem menší míře než intelácké procesory, ale přece jenom tam nějaké zastoupení měly, pardon. Ano. No a právě co se týče serverové divize, tak ta bývá jakž tak ještě taková atraktivní, a tam si prý zbrousí zuby Qualcomm, že by to jako chtěl koupit. A on v podstatě teďka se Qualcommu daří a měl by bez problémů na to koupit si celé AMDčko, protože loni vydělal myslím 7,5 miliardy, takže by to byla taková nějaká položka, že jo? Takže proč ne? A je to jedna z těch spekulací, která teda nebyla nikým potvrzená, ale bylo by to hodně zajímavé míchání tady, co se týče výrobců čipů, že by vlastně bylo, že jo, vedle Intelu a Nvidia další takové, že jo, to AMDčko jako kdyby posíleno, on by to byl Qualcomm, a ten Qualcomm je pořád trošku ve stínu, že? A ono, to přesně nějaká relace je, poněvadž my přece víme, že pár let nazpět AMDčko uznámil ve světě těch serverů, že bude vyrábět právě ty armové procesory. Qualcomm je jeden z těch největších výrobců armových procesorů. Takže i Qualcommu, kdyby si třeba koupil jenom tu serverovou divizi nebo divizi serverových procesorů, tak by mu to vlastně mohlo otevřít vrátka na ty podnikové trhy, že? No. Tam je, zase jako se vracím k těm spíš konzumerským záležitostem, tam je problém v tom, že to AMD tady právě nestíhalo vlak, jako kterým uháněl Intel. A co bylo ještě větší průšvih, že v podstatě jakoby slibovalo, že jo, už jsme je dohnali, už máme fakt dobrý produkt. No asi třikrát se stalo, že prostě jako po velkých ohláškách z toho byla docela ostuda. Ve finále tak velká, že dokonce akcionáři žalovali nějak o to vedení firmy za to, že slibovalo, co nakonec nesplnilo a podobně. Takže tam je to opravdu hodně špatné. No ale kde to vypadá zatím ještě docela jakž tak je grafická divize, tedy převzatá od ATI, kde se ten vývoj docela daří. Teďka tam máme novinky, takže aktuálně řada 300 Fury a máme tam ty nové čipy Fiji a trojrozměrně HBM paměti, a takže tam to jako docela valí. A ten výkon srovnatelný s NVIDIA a jejími high-endovými grafikami je, tam je to v pohodě.
teoreticky. Otázka je, jestli právě ty grafiky nestáhne ten Moloch sebou, když půjde ke dnu. No, ono to je totiž tak, že třeba zase Nvidia, jako AMDčko třeba platilo za třeba cenově výhodnější grafiky, jo? Ono se to tak nějak srovnává, Nvidia třeba teď táhne tím, že má úspornější zase, jo? Třeba ty svoje grafiky a podobně, takže nějak se to furt zase převaluje na stranu té Nvidia. Ono to hodně teďka několik let v podstatě, co to koupili tu Atinu, tak to bylo tak, že rozdělený na trhu s grafikami bylo 60-40%, no zhruba ve prospěch Nvidia. Ale teď, co se stalo za poslední rok, po opadnutí takové té bitcoinové těžební bubliny, jo, tak Nvidia valí takhle a AMD takhle. No. Je to zase pro AMD trošku jako špatné vyhlídky. Teďka jsme na nějakých 76-24%. Takže... Ale zase já jako člověk, který samozřejmě se nevěnuje výhradně tedy hardwareu, tak když to sledují tím laickým okem, tak o kom je víc slyšet? O Nvidii, která tady zkouší neustále nějaké nové věci, zkouší tady gridy, mluví o tom, že bude dělat serverový procesory, tlačí se do aut. Prostě člověk tam vidí permanentní smrš nějaký inovace v průběhu roku. Já jako laik, který není herní pařán, takže se opravdu nevyznám v těch herních grafikách a tak dále, ale prostě sleduju takový ten mainstream, tak v tomto směru upřímně řečeno s AMD žádnou inovaci jako necítím, nevidím. Je to, jo? No je to, se nesnaží, ano, a je to super, že to říkáš, že takhle z pohledu toho, řekněme, člověka z hlediska hardwareu laického, protože to je přesně ono. Ono je to vidět i v číslech, protože AMDčko, jak šetřilo a to tak ořízlo i peníze na vývoj, je to strašně vidět a Nvidia naopak to boostuje a jo, vydává se i různými směry, je to vidět v podstatě na marketingu a všem možným, jo. Takže Nvidia prostě je vidět víc, umí to líp prodat, má na tom navázané technologie a všechno se to asi spojuje do jednoho a tím pádem úspěšného takového konce. No. A pak je tady ještě jedna zajímavá spekulace, co se týče teď AMDčka poslední doby a nějakého toho škatulkování. Za prvé teda jedna, jakože se firma nějak přerozdělí a něco se třeba odprodá a podobně, ale to jako šéfka AMD popřela a tak, ale pak se vyrojila ještě ta jedna právě spekulace, že by to celé mohl koupit Microsoft. Představ si to, co na to říkáš. Microsoft je samozřejmě firma, která je složena s akvizicí, stejně jako Google a další. Když se člověk podívá na seznam akvizicí Microsoft, tak to jsou stovky korporací, ale kdyby měl kupovat tady, víme z minulých let, jak to vypadá, že Microsoft kupuje takové ty firmy, kterým dochází dej. Třeba jedna firma, která se jmenovala N, že jo. Ano, ano, takže ve Finsku jsou z toho teď smutní. Ale... Na druhou stranu víme, že po tom, co Microsoft koupil tedy tu mobilní divize Nokia, tak ta druhá Nokia prošla tou nějakou restrukturalizací a teď trošku má možná nový start, no. Má nový start, tak možná by to pomohlo i AMDčku, že by Microsoft koupil AMDčko, načiž by zjistil, že to byla strašně přeceněná akvizice, to staré AMDčko, které by se zbavilo toho Molochu. By se zase oni jako ty spekulace jsou tady a v podstatě založené na tom, že Microsoft je jeden z největších zákazníků AMD, protože on má na technologiích AMD postaven svůj Xbox. No a protože vlastně nahrnul do AMD za tyhle ty věci pro Xbox $1.3 miliardy, tak už by neměl o moc víc přihodit a koupit si celou firmu. Takže ono asi se ten Microsoft nebude hnát do hardwareu. Na druhou stranu, pokud si to nějak spočítá, že Xbox tady bude nějak vyrábět, doví ještě jak dlouho a třeba by se mu to fakt vyplatilo vytrhnout třeba z AMD nějakou tu divizi, nebo jak by to šlo rozdělit, třeba by mu to vyšlo a opravdu by se potom Microsoft stal výrobcem čipů. Bylo by to zajímavé. Dobře, ale mě tam v tom AMDčku chybí absence těch mobilních čipů. Jo. Tady se mluví neustále o post-PC éře. I Microsoft tam směřuje, má tady Windows IoT, má tady Windows na všech platformách a najednou by tady kupoval takovýho, mě přijde trošku dinosaura, jo, který prostě vůbec nedělá ty mobilní věci. No, no, je to, řekněme, jo, to jsem mluvil o Microsoftu a právě, ano, AMD a jeho absence, co se týče mobilních záležitostí, to je... bych řekl další hřebíček, tak nějak. Takže jsme tak zhrnuli, takže jestli jste nevěděli, co se teď děje s AMD, tak asi tak zhruba v kostce víte. Ano, já bych tomu ještě dořekl takovou myšlenku, lidi většinou říkají, no ale kdyby
padlo AMDčko, tak tady bude jediný hegemon ten Intel, ale to přece už taky dávno neplatí, poněvadž dneska se nehraje na to, na ty desktopové procesory. Já myslím, že Intel tady má obrovskou konkurenci právě v podobě Nvidia, Qualcommu, Samsungu, přesně tak. Dneska jenom spoléhat na desktopový silný velký procesor. Pravda je, že v pozici x86 procesorů, tak tam by byl jasně dominantní. Ano, jasně. A je pravda, že tam je ta dohoda s tím AMDčkem, jakože může AMD vyrábět taky v podstatě jeho patentovanou technologií, nebo patentovanou, drží prostě na to práva. Takže tam, když by někdo koupil to AMDčko, tak bezesporu dostane i tyhle ty práva a Intel to nechá, protože jinak by tam se stal v podstatě v hledáčku antimonopolního úřadu velkým daremákem. Takže ano, Intel je samozřejmě tam naprosto 100% pořád nějaká bude. Naprosto 100% hegemon, nebo ne 100%, třeba 90% hegemon napůli těch x86 procesorů, ale víme, že počítače se prostě přestávají prodávat a je prostě ta poptávka po těch procesorech je nižší, takže on sice může být 100%, ale ten jeho trh se prostě zmenšuje reálně, jo? Víme to podle výsledků. Respektive on se zase jako tolik nezmenšuje, ale on se vedle toho daleko víc zvětšuje ten armovej. Jeho procento, ano, relativní číslo se zmenšuje, samozřejmě nikoliv absolutní. Ano, takže jsem hodně zvědavý, no, co bude třeba za rok, za dva, za deset. To. Budeme to sledovat dál. No a za týden budete vy zase sledovat třeba týden živě a uvidíme, o čem bude. To už možná vyrostou nějaké ty okurky, tak poměříme velikost a tak. Uvidíme. Tak se zatím mějte. Ahoj.